Vybrejte si film, který byste rádi viděli v sobotu večer. Komedii o nadšených fotbalových fanoušcích. Povídkový film o životě lidí na malém městě. Nebo příběh muže, který se nezastaví před ničím. Muži v offsideu, Tvár v okně, anebo Svět nic neví. V sobotu večer sledujte Film na přání. Hlasujte na csfilm.joj.cz.